Čus bambu lidi, já vás vítám u další videa, já jsem Važin a se mnou je tu Kubiček. Čau. A dneska bude takový menší vlog, takový kratší, protože jsme se nudili a víte přece, máme povinnost vám natačit videa, ať to mají úspěch, ne, protože nás to baví, že jo, Kubin. Hodně nás to baví. Jo. To je úplně super, že jo? A z té hlavy tam bydlí Darousek 3, Darousek 8. Tak. Počka, Saforku, on co? Jsi ve videu. Saforek. Dobrý den, hej. Jo, děkuju vám moc, že jste to dokázali, že jsme překonali hranici 40 zhlédnutí u Intra, to je neuvěřitelné, to samé i u Kuby, moc děkuje. Úplně. Vám. A za to vám budeme dávat, ještě mám 3 odběratele, to bylo fakt rychlý, jako. Jo. Co se stalo? V dispozici sítě Wi-Fi. Počkat, podíváme se. Jsou Tak, už jsme kousek ušli, už jsme tady na cestě, takže tak. Pozice veřejné sítě. Kamu, ty to můžeš dát na YouTube to internet. Video. Internet. No tak můj není určitě v dosahu. Internet, třeba dám k... Dívejte se lidi. Jo, internet. Jo, já můj není internet. A tady vidíte internet doma a app doma, internet se... CPS net. Tady je moje Wi-Fi na Vlada, tady vidíte. Jo, Vlada mimo dosah a doma. Snad se vám tohle video bude líbit, doufám, že dáme takovou úspěšnou kupu zhlédnutí jako u Intra. Už tam mám 40 zhlédnutí, dal jsem si s tím Intrem práci, velko trvalo mi to asi tak 20 minut, že jo? A to by jo, kubí. Ale mi to trvalo. To by to trvalo opět o 10 minut, protože to máš o 10 minut del, o 10... Ale 10-minutové intro, to bych chtěl vidět. O 10 sekund to má další, takže protože já mám jenom 9 sekund a on má... Já mám, myslím, že 19 nebo... 7. Jo, ty máš 19 a já mám 9. Ale spíš 8, jako. 8,5. Zas máš dostupné sítě Wi-Fi. Já to mám aplikace. Zase to načítá. Tak, chtěl bych vám ještě povědět, tady za mnou jsou baraky, prostě jsme na silnici, že... spadla mi malá kamera. Doufám, že se vám to bude líbit. Opět vypadáme, kde byl, že jo? Kdo se tady zrobil binec? Já byl zrovna venku. Jednokotu, oblíšečku, který nemám nefánu. Jo, mám opět nový účes. Takový, já to je takový Štefanový. Taký Štefan. Vládě běž na... Já vím. Jinak, čus bambus, ne, budeme pro vás natočit hlavně, to bude takový napůl vlog, ale pak ještě natočím channel trailer, to se nebojte, to vám řeknu v tom příštím videu. Jenom vám řeknu, že hlavně budu natočit ty vlogy, protože ty jsou, že jo, populární nejvíc, že? To je pravda, no. A my budeme natočit, když tak nám napište do komentářů cokoliv, jakoukoliv otázku, co byste chtěli se zeptat. My vám na ní zodpovíme ve videu, protože připravujeme tady s Kubinou, že? Sérii, já nevím, jestli budeš... Hej, já mám i Vlad. 5.0.1. Vidíte? Verze systém Android 5.0.1. Já mám kolik? 4, 5, 6? Nevím. Já mám tež, myslím, 5. To je tablet? Já mám 5.0.0, myslím. Takže to máme podobné. Takže to máme oba dva nové, jakoby. To je tež nové, že? To mám tež nové. Já tu kameru, už je to kamera, a zase mám nový účes a kde byl? Jo, on má novou kameru, ale strašně dobrou, ona stála strašně moc peněz. No. Kolik stála vůbec? To teď nevím, ale asi nějak 7 000 a ta tvoje 6, myslím. No já ji mám doma. Jo. Čau. Ale víte, ale Vlaďa víš o tom, že v show? Show to je takové na tablet. On je pes. A nebo show? Čekaj, uděláme selfie. Mám selfie. Čekaj, teď selfie se psem. Čekaj, vidíš toho psa? Jo, my jsou... Kamu, taky... Pes na nás štěká. Víte? Víte, na nás štěká pes, bude ve videu aspoň. On je zlý, on někdy vyskočil bránkou a začal někoho honit a někoho pokousal, takže...
My se jakože houb trošku bojíme. No, protože on je taky děsivý, protože já jsem šel s kamušem a on někdy umí i přelézt taky velký plot a může po vás utíkat, protože on je taky agresivní, si myslím. Teď vám ukážu barek od Kubiny, od Kubička, že jo, Kubičku. No, to je chata. No, chatku má, takovou malinkou. Jo. Počkej, taková malinká chatka, vidíte? Chata, ale pak mám větší dům. Jo. A Vladě má taky větší dům. Jo. To je taková chata jenom. Važiné. Važiné, zbažiné. Jo, a Vladě, ukáž to, jak jsem to krásně postříhal. Jo, to postříhal. Jo, to je co? To bylo úplně zarostlé, ale teďka to není. To je zajímavé. No, už si myslím, že natačíme docela... A první vodu natoč. Mě to úplně prsklo. Chcete vidět vodu? Mě to úplně stříklo. Hej, to úplně je hodně stříklo. Chceš je vidět? Jo. Dobré, už stačí. Ježišmarja, dobré. To je úplně hodně. Tak my se... Tak pojď se rozloučit. Jo, síťka, dívejte. Paučku. Tam slyšíte takové dva retardované lidi. Ej, jo, to jsou tak pojď se rozloučit. Retardní, no. Tak, my se s váma loučíme pro tohle video. Můžete dát like, jestli se vám tohle video bude líbit. Snad dáme takovou hranici, jak u intra. Můžete dát odběr a nezapomeňte napsat cokoliv do komentářů, co vás zajímá. My se s váma loučíme a čus bambus. Čus autobus.